Vážení a milí krajané, na zlomu dvou tak důležitých roků, jako jsou rok 2013 a 2014, není jednoduché oslovit naši společnost. Učinil takovou Vánoci prezident Miloš Zeman a na nový rok ex-prezident Václav Klaus. Protože si myslím, že v demokratickém státě může spoluobčany oslovit každý, a že je dobře, vedle významných oficiálních osobností, slyšet i názor méně exponovaného občana, rozhodl jsem se vyslovit pár myšlenek, které mě napadly tady v těchto dnech. Vím, proč je tak obtížné promluvit. Je to proto, že naše společnost je plná nejistot na straně jedné a plná nezájmu na straně druhé. Nejistotu cítím také a přiznávám, že jsem často otráven, jak se nám nedaří pohnout se dopředu. Přesto, když se zamyslím, vidím tyto věci. Máme důvody pro kritiku kde čeho. Politická scéna nestojí za řeč. Chování lidských představitelů elit je pobouřující a nikdo to nepranulčuje, pokud se mu to zrovna nehodí do krámu. Máme hromadu nesrozumitelným jazykem psaných zákonů, o které zakopáváme den co den. Chod státní správy a samosprávy je jako zvrazy. Ano, máme důvody ke kritikám, ale v žádném případě nemáme právo nevidět, přehlížet a umenšovat pozitiva. Nejsme oprávněni k tomu, abychom to dělali nejen jako mnozí novináři, ale spousta zapštých moderantů, šířili pesimismus a fatalismus. Je kolem nás mnohé, co se udělali dobře. A měli bychom to umět ocenit. Naše země se za posledních 25 let tak pozitivně proměnila. Jen se podívejte na nové stavy a na obnovené staré stavy. Vezmete potaz, jak jsme překonali nebývalé a opětovné živelné pohromy. Podařilo se výrazně očistit toky, vodní prameny a vzduší. Tak jsme se dostali z jedové chýše, ve které jsme žili v 80. letech jako v pasti. Na svých cestách po naší zemi jsem viděl mnoho zkvětajících podniků. A to jak úplně nových, tak starých a obnovených, za jejich rozvojem stojí obdivuhodná tvořivost našich podnikatů i mezinárodně pověstný fortel a píle našich dělníků. Ano, trápí nás vysoká nezaměstnanost. Porovnáme se však se všemi ostatními zeměmi Evropy, zjistíme, že v míře nezaměstnanosti i v míře chudoby patříme mezi ty úspěšnější země. Máme vynikající výsledky ve vědě a výzkumu. Uvažte, jaké možnosti dnes mají mladí lidé, aby se mohli vzdělávat a cestovat. Otevřel se jim svět. Ale především zjistíte, že máme svobodu. Tím se dostáváme k druhé věci, a to je otázka svobody. Buďme si prosím vědomi, že o svobodu musí každá generace svůj zápas. Dělali to naši pradědové, dědové, otcové a ani my to nemůžeme být ušetřeni. Nebezpečí přicházelo v různých dobách a v různých formách. A je tu i dnes. Svoboda, to je opravdu zásadní věc. K její existenci a ochraně potřebujeme jasný demokratický rámec. To zlé, čeho se obávám, je, že v průběhu minulého roku došlo několika politickým událostem, kde jednotlivci i skupiny dospěly ve výkladu využití našeho právního řádu až na samou hranici oprávnění. Pokud ji vůbec o kousek nepřekročili, byly to nebezpečné kousky. Bez odpovědnosti však není svoboda.
Vrátím se už k zmíněné otrávené netečnosti. To nejvíce varující je, že tyto zřetelné náznaky nedemokratického jednání naší společnosti příliš nepoubouřily a vlastně jen nezajímaly. Na pořád slyšíme, co dělá vláda v demisi. Právě si by se mělo říkat, co dělá vláda bez důvěry. Myslím, že jsou jádra problému. Je jim naše společná budoucnost. Sami občané ve válné většině říkají, že od politiků nemůže nic čekat. Od koho tedy něco čekat můžeme? Od manažerů? Od bankéřů? Od policie? To snad ne. Pomoci si musíme sami. Zeptáte se jak? Tak, jak to dělá rozumný člověk. Došlo k hospodářské krizi. Nevyřeší finanční kejtve. Vyřeší úsporný režim a práce. A proto musíme pracovat a na čas se trochu omezit. Došlo politické krizi, ano. Vyřeší nereální sliby populistů? Ne. Ale skutečný zájem o dění ve skutečnosti. Někdy je připadá, že došlo i ke krize myšlení, kdy jsme ztratili schopnost samostatně uvažovat. Necháme za sebe myslet často velmi prvoučný a plánové komentátory. Nutíme se vrátit ke svému zdravému úsudku. Naučit se počítat, logicky uvažovat, domýšlet, co se stane za týden, ale za rok. Když dneska uděláme to, či ono, musíme znovu nalézt schopnost mezi sebou mluvit. A to i s lidmi opačného názoru a opravdu i o vážných věcí. Při těchto diskusích pak svědomitě vybíráme ty, kteří v příštích volbách vyšleme, aby nás zastupovali a hájili naše zájmy. Náš problém se jmenuje krajně nejistá budoucnost. A jeho řešení se jmenuje probuzení rozumu a morální obroda. Dovolte mi, abych vám teď připomněl slova našeho velkého prezidenta Václava Havla. Záchrana tohoto lidského světa není nikde jinde než v lidském srdci, lidském rozmyslu, lidské pokoře a lidské odpovědnosti. Stále ještě neumíme postavit morálku na politiku, vědu a ekonomiku. Stále ještě nejsme schopni pochopit, že jedinou skutečnou páteří všeho našeho konání má-li být i mravné, je odpovědnost. Odpovědnost je něčemu vyššímu, než je má rodina, má země, můj podnik, můj prospěch. Odpovědnost je řádu bytí, do něj se všechno naše konání nesmazatelně zapisuje a kde se teprve a jen spravedlivě hodnotuje. A konce, a ještě jedno. Je snadné mít programu nezávislost a přitom nechat na jiných, aby ten program uskutečňoval. Kdyby takto mysleli všichni, brzo by nebyli nezávislí nikdo. Tolik Václav Havel. Obávám, že procítnutí ze sladkého podřímování je nepříjemná věc. Hned na právu tohoto roku nám všem přijí sílu a ochotu to udělat. Máme překrásnou zemi. A český národ v datě přežil mnohem horší doby, než máme dnes. A nikdy jsem mě neměli tolik možností, jako právě dnes. A poněvadž vím, co se vstává do zimy, přeji vám, aby oheň dobré vůle dobře chytil. Abyste se zahradovali na první hrnkem horké kávy, si si na ní uvaříme. Dá nám to naději, že snad si uvaříme polívku, kesačině a dobrý oběd. Pojďme do toho.